Letošní poslední automobilové soutěže horácké rally se už jistí mistři republiky Václav Pech a Petr Uhel nezúčastnili. Na místa za nimi však bylo hned několik kandidátů. Byli jimi i Karel Trojan s Janem Možným, kteří jeli právě s Pechovým vítězným Fordem Focusem WRC. Štěpán Vojtěch a Michal Ernst s Toyotou Corollou WRC se dlouho drželi na čtvrtém místě. Emil Trinér jel se svou Cordobou WRC na jistotu. Se spolujezdcem Milošem Hulkou měli totiž šanci na titul vicemistra. Velmi dobře se vedli Jan Kopecký s Filipem Schovánkem. Začínali na šestém místě, ale propracovávali se rychle kupředu. Tomáš Hrdinka s Petrem Grossem, tentokrát z Octavii WRC. Po druhé rychlostní zkoušce se dostávají na vedoucí pozici soutěže. Část první etapy horácké rally se jela i večer, na což většina našich posádek není zvyklá. Tady se dokonale prověří spolupráce mezi jezdcem a navigátorem. Trojan s Možným vyhráli první RZ-tu, pak se však propadli až na páté místo. Štěpán Vojtěch s Michalem Ernstem se dlouho drželi na čtvrtém místě. Emil Trinér a Miloš Hulka jeli neobvykle klidně a takticky. Po prvním dnu jim patřila třetí pozice. Velmi překvapili Jan Kopecký s Filipem Schovánkem. Jak se sešeřilo, zaútočili tak, že se dostali na druhé místo. Také Tomáši Hrdinkovi a Petru Grossovi se v závěru první etapy dařilo. Vytvořili si náskok přes 15 vteřin. No je to dobrý, no, ale hlavně aby to bylo do cíle. No. Problémy jsou teďka s brzdama, protože to prostě musím našlapávat, se to rozhazuje nějak, nevím proč. A dolíváme sem tam do spojky kapalinu, že to někde utíká, tak se to zazdušňuje. Takže po RZ-tě nemůžu vyřadit kvalt, takže doufám, že to vydrží. No. Já bych řekl, že je to hodně rychlý a my jsme teďka malinko podcenili tu nejdelší vložku, tam nás hodně soupeři stáhli, tak to zkusíme to teďka nějak napravit, ale chceme dojet do cíle. Tam, kde jsme měli nějaké rezervy a víme o nich, tak se budeme snažit nulovat. No vidím to tak, že asi toho Tomáš Hrdinku nepředjedeme, ten jede velice dobře, rychle a musíme počkat, jestli budeme nějaký problém, nebo jestli on neudělá nějakou chybu, ale jinak na něj nemáme. Jede se zatím bez chyb víceméně, takže těžko říct, my se pokusíme teď zrychlit. Očuchávali jsme to, protože jsou hodně nečistoty po tom, jak je vlhko, takže je to takový zrádný to počasí, ty druhý průjezdy bychom všichni měli vědět, o co jde. Takže si myslím, že všichni zrychle, ale obávám se, že to zase bude velmi vyrovnaný. Určitě s tím autem se dá jezdit daleko rychleji, že jo, rozhodně, jako nejsem spokojený 100%, že jo, ale auto super. Nám se jede celkem v pohodě, dneska jsme chtěli zrychlit a bohužel jsem prostě udělal na dnešní druhý vložce chybu na nějaký odbočce, kde jsem musel potom couvat a otáčet se, tak jsme tam nechali asi 30 nebo 40, takže tím jsme si to vlastně prohráli, tak teď buď to někdo před náma něco vyvede, nebo to bude takhle, jak to je. S Fordem Escortem nakonec šestou příčku obsadili Jan Treibold s Vladimírem Zelinkou. Ve skupině N získali místo druhé. To první patřilo Miroslavu Jandíkovi a Radimu Chrásteckému z Mitsubishi Lancer Evo 7. V absolutním pořadí skončili pátí. Tomáš Vojtěch a Štěpán Palivec s Toyotou Corollou WRC dojeli čtvrtí. Třetí místo s vypůjčeným vozem na letošní poslední rally znamenalo pro Karla Trojana a Jana Možného také bronzové medaile v mistrovství republiky. Hrdinka s Grossem museli odstoupit pro poruchu převodovky a Emilu Trinérovi s Milošem Hulkou stačilo neriskovat a dojet. Druhé místo v soutěži jim zajistilo i titul vicemistra. První vítězství ve velké soutěži vybojovala posádka Jan Kopecký, Filip Schovánek. Při pohledu na technicky čistou jízdu Jana Kopeckého se ani nechce věřit, že jede s WRCčkem první sezónu a je mu teprve 20 let.